MC Alive a Patrick Light na stanici Radio Midnight. MC Alive a Patrick Light na stanici Radio Midnight. Jak ses doslech, jak ses dočet, existuje internet neboli net, kde jede chat, kde můžeš ječet, na koho chceš, kdy se ti zachce. Stačí klikat, tvůj nick vyráží do akce. Na netu, na chatu se potkáváme my dva, protože si stejně jako já hraješ rád s lidma. Na můj obličej ve tmě monitor hází fosfor, jsem neviditelný, můj svět je kyberprostor. Svobodně proplouvá mezi hejnama men, nikdo neví, kdo jsem, ve světě loutek mi cuká koutek, když tvá ruka do klávesnice ťuká. Pošlu ti fotku, budeš si mě chtít vzít, uvěříš i tomu, že s tebou chci mít děti, protože internet nepozná, kolik let je ti. Obraz snů vožil, rýmy, který člověk složil, mezi řádky vložil, jsou čistá krev dožil. Svět má miliony barev, miliony pixelů, hladina se nepřestává čeřit, rychlost ani v objem niku se nedá změřit. Můžeš se velmi snadno zamilovat do řádků, ale v reálu zande nevrátit se domů v pořádku, kde kdo si pře, aby pak vrak dostal křeslo, ale nejde se k němu dostat skrz tajný heslo. Na vlnách netu i děcko ovládá veslo, pořídat v záplavě slov, čísel, znaků, díky vlastním snům snadno uvěří lžím. Už nemáš co řešit, začneš se těšit, realita udeří a můj nick se ti zjeví u dveří, kdy a jak nikdo neví. Můj nick je Prevít, z písmen poznám, kdo má v obě ruce levý, ale prudit lidi rozhodně nemám zapotřebí. A to, že je chat až na druhém místě, tak za to může jen jediná show. MC Alive a Patrick Light na stanici Radio Midnight.